Haló, jste vzhůru? Je to hle nutný? No já musím cvičit a já na tu harmoniku nehraju, já se s ním nazlím. Takže, první den v nové škole. Včera v noci jsem byla dlouho vzhůru a vymyslela nový plán. A tady je strachu. Potřebuju seznam všech katastrof, ke kterým může v první den v nové škole dojít. Jako by se stalo? Jak se píše meteorit? Nechuti? Postarej se, ať Riley dneska vynikne, ale žádnej trapas. Jasný, Riley bude vypadat tak dobře, že ostatní děcka ze svých ohozů hodí šafly. Radosti? Ano. Ty budeš u ovládací konzole, postaráš se, aby byla Riley celý den šťastná a máš krásné šatičky. No a tyhle hadry, děkuju, líbí se mi, jak se vlní. Myšlenkový expres právě na čas. Steku, vylož fantazírování. Objednala jsem ho trochu víc pro případ nudy ve škole. To se může hodit v případě, že vyučování bude nudné a zbytečné, což určitě bude. Děbko, pro tebe mám super důležitou práci. Vážně? Pojď za mnou. Co to děláš? A je to paráda. Tohle je kruh smutku. A tvým úkolem je postarat se, aby všechen smutek zůstal v něm. Takže tu mám prostě jen stát? Já ti přece nemůžu říkat, jak máš dělat svoji práci. Hlavně, ať zůstane všechen smutek uvnitř kruhu. Vidíš, už jsi v tom profík. Není to zábava?